15. února 1992 v Milwaukee ve Wisconsinu byl Jeffrey Lionel Dahmer usvědčen z 15 vražd a odsouzen k 937 letům ve federální věznici. Následující příběh byl inspirován událostmi z jeho života. Některé postavy a události jsou smyšlené. Intersonic uvádí... Dahmer. Šest let pracoval v Madisonu. Řekl jsem mu, že by se mohl trochu seznámit s tím, jak to chodí u nás. Hlavně se musíš ujistit, že balíčky jedou stejně s hlavní linkou. Po půl roce se musí tohle otevřít, srovnat a vycentrovat to a je to... Jasně. Už jsi někdy něco takového dělal? Předtím jsem pracoval na hřbitově. No, tohle je horší. Vleze to trochu na mozek. Pozor na ruce. Chceš si to zkusit? Jo. Dobře, jenom klid. Pomalu nahoru. Jo. Které se vám líbí? Tady tyhle. Tyhle? Jo. Já vám je koupím. Proč byste to dělal? Protože rád dělám něco pro lidi. Připadám si pak lepší. Jste cvok nebo co? To je smutné. Proč? Klesl jste tak hluboko, že konání dobra pro lidi vám připadá urážlivé. Už musím jít.
Počkejte. Mám pro vás takový návrh. Já vám koupím ty boty, no a na oplátku bych si vás rád vyfotil. Tak jsem měl pravdu. Jo, měl jste pravdu, ale je to pro vás výhodné. Koupím vám ty boty a udělám si jen pár fotek. A jakých fotek? Jen pár vašich fotek. Sednete si na židli, zatváříte se drsně, ukážete svaly. Já nevím. No tak, bereme ty boty? Na co chcete ty fotky? Myslím, že jste hezký chlap. Nemusíme hned začít fotit. Můžeme se podívat na televizi. Jsi v pořádku? Záběr zpráv, ještě informace o počasí. Miluji vás. Nemohl jsem se dočkat, až vás opět uvidím. Prosím, podívejte se mi do očí. Nesmíte na mě tak spěchat. Také vás miluji, ale... Žádné ale. Buďte jen má. Máte tlustý sklo. Miluji vás. Chci být jenom váš. Vadilo by ti, kdybych ti sundal košili? Klidně.
zdraví! Hochu. Ty tady někde bydlíš? Vem ze mě domů. Má jí jak z prachu. Já nevím, proč se to potuluje nahý po ulici. To je hrůza. Tak, slyšíš mě, hochu? Myslíš, že bude v pořádku? Jo, zjistíme, odkud je a odvedem. Ahoj. Co se tu děje? Co tu chcete? Je to můj přítel, víte? Je to tvůj přítel? Jo, je opilý. Je v pořádku. Je odřený a hrozně namazaný. Jak říkám, je jen strašně opilý. Trochu přebral. Počkej, kam ho vedeš? Počkej, počkáme na ně, počkej! Počkej, počkej, to je policie. Tenhle kluk strážníku se snaží tohohle někam odvést. Strážníku, pojďte sem honem! No pojďte sem, rychle! No? Strážníku, tenhle chlap chce toho kluka někam odvést. Je to můj přítel. Trochu to přehnal s pitím. Právě ho vedu domů. Ne, není jeho přítel. Říkal mi to. Jmenuje se John. Všechno ne, v pořádku? Nic tu není v pořádku. To bude dobrý. Tak co jste říkal, pan? Jenom ho odvedu domů. Bude v pohodě. Ne, to nebude, je zraněný. Nedokáže sám ani stát rovně. My se o to postaráme, ano? Ne, musíte zajistit, aby mu někdo pomohl. Hele, vy dvě, už vás tu nepotřebujeme. Ale... Tak zmizte, myslím to vážně. No jo, ale... Holky, běžte, my vás nepotřebujeme. No ale... Tak běžte, dobře, dobrou noc. Dobrou. Běžte. A co jste vy dva dělali, než jste se tu začali potloukat? Jenom jsme... popíjeli, znáte to? Kromě popíjení. No, koukali jsme na televizi a trochu fotili. Jsme... jsme přátelé už dlouho. Jo, jo, to vidím. Budete ještě pokračovat v pití? Ne, pane, já Johna strčím do postele a potom se kouknu na video. Dobře. Tentokrát vás nenahlásím. Ale jestli na vás dva narazím znovu, budu vás muset předvolat. Nemusíte si dělat starosti, pane. Budeme se chovat slušně. Jdeme. Omlouvám se, jestli jsem vám způsobil potíže.
Halo? Co? Budeš se muset uklidnit, babi, já ti vůbec nerozumím. Cože? Ne, nejde to. Dobře, já se tam stavím. Pojď sem. No tak. Koukej zmizet! Babi? Jeffrey, díky bohu, že jsi tu. Jsi v pořádku? Ano, je tamhle. Hele. Chytíš ho? Na. Jak to mám udělat? Vem si rukavice. Myslím, že je od babičky moc hezké, že tě tu nechává bydlet zadarmo. Měl bys být jen trochu pozornější k potřebám ostatních. A pak můžeš dostat všechno, co chceš. Já nejsem pozorný, tati, ale myslím, že říkáš, že bych měl být. Jo, to jsem říkal. Dobře, budu se snažit. Dobře. Jeffe, ještě něco. Babička říkala, že máš ve skříně nějakou figurínu, nebo co? Jo. No a co je na tom, tati? No víš, rozčiluje ji to. Musím říct, že mě samotnému to připadá trochu divné. Tak víš co, tati, jestli se chceš pohrabat v těch šuplatech a ve skříni, tak si posluš a tím si odvineme všechny tresty najednou. Nikdo ti do nich neleze. Babička sem zašla, chtěla sem dát nějaké zimní prádlo, ta figurína na ní vypadla a ona se polekala. No to mě mrzí, a co mám dělat? Ve skříni je figurína, hrůza, a o co vlastně jde? Myslím, že je to divné. Trochu divné, ty ne? Vrý byla oblečená. No, takhle přišla. To přišla poštou? Dobře. Víš co, tati? Tohle je... Udělal jsem takovou pitomost, víš? Viděl jsem tu figurínu a napadlo mě, jestli ji dokážu propašovat ven, aby to nikdo neviděl jako for. Takže ji pořád máš? Jo, ale vrátím ji. A bude to. Můžu se podívat? Je to jen figurína, tati. Umělý člověk. Věšej na to šaty. Nemusíš být tak sarkastický. Nejsem. Tak se uklidni, budeme rozumní, ano? Jasně, prostě půjdeme dolů a do kostela. Já budu pozorný k potřebám ostatních a vrátím figurínu a všechno bude v pohodě. Víš, ze všeho nejradši bych ji hned teď
vrátil tam, odkud si ji ukradl. Fajn. Sice mají zavřeno, ale posluš si. Je tady? Jo, je tam uvnitř. Vezmi, cestou do kostela ji odneseme do toho obchodu. Blbče. Hele, není to moje stará krabice na chemikálie? Kde jsi ji našel? Tak pojď. Je zamčená. Co tu ještě děláte vy dva? Pamatuješ na tohle? No nepovídej, to je Pandořina skřínka. Víš, kdo byla Pandora, Jeffe? Jo, znám ten příběh. Nikdo netušil, co za katastrofu nás postihne, když tvůj otec otevřel svou skřínku. Byly tam uvnitř nějaké věci? Já jsem ji našel prázdnou. Dal jsem tam nějaké svoje věci, bude z toho taky problém? Ne, já se chci jenom podívat, jestli tam není něco mého. Když jsem ji našel, byla prázdná. Kde je klíč, Jeffe? Říkám ti, že jsem ji našel prázdnou. Nic tvého tam není. No, něco mého by tam být mohlo. Měl jsem tam tajnou přihrádku a v ní takový prstínek, který mi dala moje první dívka. Chci se jen podívat, jestli tam je. Ne, není. Tu přihrádku jsem našel. Byla prázdná. Tak proč to neotevřeš? Proč mi nedáš ten klíč? Tati, to je poslední kapka. Už mi snad není 12, jasný. A babi, vím, že jsi moc hodná, tohle je tvůj dům, ale jestli tu nemůžu mít soukromí, tak to tu pro mě nemá žádnou cenu. Hele, přestaň přehánět a litovat se jako malý kluk. Má přece právo na trochu soukromí, Lioneli. Je to moje skřínka, já se chci podívat, co je uvnitř. Lioneli, nejsi trochu dětinský? Pojďme do kostela, pak si o tom promluvíme. Jeffrey, otevři to, nebo půjdu dolů a vylomím zámek. Dělej si, co chceš. Jeffrey, počkej! Jeffrey! Za to můžu já, ne tvůj otec. Mrzí mě, že jsem s tím začínala. To není tvoje vina, babi. Já jen, já... Oh! Tati, nech toho. Tati. Co se no to tak, tu sakra prosím, děje? Tati, o co tu prosím, jde, Jeffrey? Mám... tam schované porno časopisy. Myslím, že by si nechtěl, aby to viděla babička. Co kdyby si šel dolů? Já tu krabici vyprázdním a přinesu ti. Tak to otevři a půjdem spolu. Tači, ale já bych radši... Jeffrey, ty jsi mě uhodil. Promiň, babi, já nerad. Bylo to omylem. Omlouvám se. Tači, nechceš jít s babičkou dolů? Přijdu za minutku. Ano? Prosím. Já vůbec nechápu, o co tady jde. To nic, mami, pojď, jdeme. Promiň, babi. Musíme si ještě promluvit. Mrzí mě to. Dobře, později to probereme. Našel jsem ten klíč. Neříkal jsi, že je prázdná? Nebyla. Nechtěl jsem, aby to viděla babička. Já se toho zbavím. Dobře. Tak jo.
Půjdeme do kostela. Podívat na ten nůž? Na který? S tou červenou rukojetí. Aha, jo. Jistě. To je vlastně rybářský nůž. Vidíte tohle prohnutí? To pomáhá ze zatrovně. Tohle je tak jemná práce. Vidíte to zahnuté ostří? Tak to je na odřezávání skřelí. Pěkně jim ho takhle dáte pod bradu a šmik říznete. Zkuste si to. Mm-hmm. Nevěděl jsem, že ryby mají bradu. Jo, mají. Většina lidí to neví, víte? Ale já vám to vysvětlím. Počkejte, ukážu vám to. Tady to, pod tlamou. To se obyčejně považuje za bradu. Ale kde pak? Brada je tady, jak jsou ty dvě ploutve. To jsou ploutve? No, Picasso nejsem, jasně. Ale už máte představu. Vy víte o rybaření hodně. Jo, sakra chlape, já ryby miluju. Proč je máte rád? Já nevím. Asi bych s nima rád plaval, víte. Dostat se jim do hlavy. Vsadím se, že si myslíte, že jsou blbí, co? Ale jsou to pěkně chytrý hajzlíci, to mi věřte. A některý jsou hodně velký. A starý a tak, to je různý. Víte, proč to tak je? Ne. Vždycky jsou chytřejší než my rybáři. To je pravda. Takže o rybaření víte už dost. Jaký nůž scháníte? Možná, že chcete spíš dýku, ne? Jo, jasně. Jakou máte největší dýku? No, tak to je tady tahle kudla. Koukněte se. Na co to je? Já nevím. Vy to nevíte? Ne. Já tu nepracuju. Jen zaskakuju za bratrance. Šel si pro něco k jídlu. Sežral jsem vám to. Protože jste si náhodou vybral ten rybářský, o kterým dost vím. Kdybyste si vybral některý z těhle, tak to bych vám řekl kůlový. A co potom, až se váš bratranec vrátí? No, budu se tady poflakovat, dokud neskončí. A pak asi půjdem ven. Možná na mejdan. No a nechcete zajít ke mně domů a dát si pivo? Jo? No dobře, tak jo, kde bydlíte? Hned tady za rohem. Tak jo. Co to vyvádí s tím nožem? Jenom jsem ho tady ukazoval. Nesahej na něj, zapatláš ho. Hele, vychladni. Čepele jsem se nedotknul. Já jsem to viděl. Dej mi ho. Tak dej mi ho. Člověče, uklidni se. Ani jsem je nepomíchal. Jen se ho zeptej, pane. Řekněte mu, pomíchal jsem snad ty nože. Ne, on choval se dobře. Vlastně rád bych si ten nůž koupil. No. Vidíš to? To jsem šikovný. Měl bys mi poděkovat, kámo. Dělám tu za tebe obchody. Ty si nic neprodal, jen si tu pil. Stejně bys si ho koupil. Ale kdepak, já mu prodal taky tenhle. Že jo? Ano. No to je dobře. $40. Jasně. Bože. Tady jsou. Hele, Kodlisi, chceme jít k němu domů a dát si tam pár piv, tak... Můžete taky, jestli chcete. Nechceš jít s náma? Počkáme, můžeme jít všichni. Ne, to je dobrý, musím zavřít. Prosím. Děkuji. Takže se uvidíme potom. Tak čau.
Čau. To je ale pitomec. A ty pracuješ někde? Jo. V továrně na čokoládu. Člověče, vážně? To je něco. To musí být děsná pohoda. Vsadím se, že máš zadarmo čokolády, kolik chceš, co? Jo, můžeš si vzít, kolik chceš, ale za chvíli ti přestane chutnat. Někdy mi vadí, už když ji cítím. Člověče, vůbec si neumím představit, že by mi někdy přestala chutnat. Stane se to. Hele, nechtěl bys na chvilku zajít sem. A proč? Jeden chlap odtud mi dluží nějaký prachy a potřebuju je z něj dostat. Je to tu dobrý, můžem si dát panáka. Ne, co kdybychom radši zašli ke mně, můžeme se napít tam. No tak, vždyť to bude jenom chvilka. Kterou jsem si pro tebe objednal. Vážně, co to je? Rum s kolou. To mám rád. V pořádku. Jasně.
Jasně, jdeme, pojď! Padej! Jeffrey! Hele, člověče, promiň mi to. Ten chlap, co jsem s ním mluvil, to byl ten, co mi dlužil ty prachy. A vidíš, stejně je neměl. Dobře. Bylo to ode mě hnusný. To je jedno. Sakra, mrzí mě to. No, já jdu domů. Takže co, už nejsem zvaný? To jsem neřekl. Dobře. Byl jsi vevnitř? Hned jsem zas vypadnul. Co to vyvádíš? Jenom koukám na ty tvý rybičky. Jsou to dravci. To já vím. Některý jsem měl. Viděl jsi, jak se perou? Ne, to ne. Já je chovám odděleně, aby mi nesežrali ostatní. Viděl jsi někdy piraně? Jenom na obrázku. Člověče, to jsou pěkně hnusný parchanti. Mají takový velký zuby a všechny dole. Vypadá to takhle. Já myslím, že mají i horní zuby, ale jsou vidět jenom ty dolní, víš. Co to je? To je whisky s kolou. Whisky? Člověče, já na whisky moc nejsem. No, ale vždyť je to hlavně kola. Ještě ti tam přidám kolu, chceš? Ne, já to vypiju takhle. Nějak to zvládnu. Jeffe, já budu v motelu. Dobře. Bude to dobrý. Jasně. Až se zabydlím, zavolám ti. Dobře. Ahoj. Nejsi v nějaký buddhistický společnosti? Ne.
Znal jsem jednoho buddhistu. Měl na jedné ruce 6 prstů. Já nejsem buddhista. A myslím, že prstů mám normálně. Jo. Vidíš? No tak, Jeffrey, nenechávej všechno mluvení na mě. To je týmová práce. Víš, jak to myslím. Co jsi ty? Jsi bohabojný křesťan? Víš, vlastně nejsem křesťan. Ani nechodím do kostela. Tak proč nosíš ten křížek? Ten? Ten je po mámě. Víš vůbec, co to byl kříž? Jo. Na tom umřel Ježíš, ne? Mučící nástroj. Na zabíjení zločinců. Takže když se k němu modlíš, jako by ses modlil k elektrickému křeslu nebo gilotině. Ty jsi praštěnej. Proč praštěnej, když jdeš do kostela, nutěj tě jíst Kristovo tělo a pít jeho krev? Ale to se jenom tak říká. Věříš, že máš duši? Jasně. Víš, když umřeš, tak z tvýho těla žádný holub nevyletí. A kolik smrti už jsi viděl, Jeffrey? Chceš věřit na holuba? To je tvoje věc. Já nikoho o ničem přesvědčovat nebudu. No vlastně to ani není holub, je to holubice. To byl jen sarkazmus kvůli pointě. Jo, ty jsi pořád sarkastický. Co kdyby zkusil mluvit vážně? Hele, řekni mi, co tajíš. Nejradši bych nás oba rozebral. Dobře, já začnu. Já nebudu mluvit. Málem jsem přefik vlastní tetu. No, tak dobře. To si poslechnu. No, nejlepší kamarádka mý mámy byla nějaká Vanda, která bydlela přes chodbu. Říkali jsme jí teta Tessa, ale vlastně to žádná teta nebyla. Počkej, říkal jsi, že jsi málem přefik vlastní tetu. No, byla to moje teta, jenomže ne pokrevní. Dobře, takže jsi vlastně málem přefik nějakou starou brecu. Dobře. Jestli to chceš brát takhle, tak jo. Málem jsem přefik jednu starou brecu. Ale je to dobrý příběh. Chceš ho slyšet, nebo ne? No jo, pokračujem. Děkuju. Takže, jak jsem říkal, teta Tessa byla krásná dáma, takovej intelektuálský typ. Žila pár let v Evropě, v Paříži, takže pak hrála takový ty blbý francouzský písničky. Kdo je? Máma, odjíždíme. Dobře. Otevřel bys mi ty dveře? Nejsem oblečenej. Tady máš $30. Kdybys je utratil, zavolej tátovi. Dobře. Máš na něj telefon? Jo. Určitě nechceš jet? Ne, nechci. No dobře. Přijedu ve středu. Thank you.
takže pak mi řekla, hele, zajdeme ke mně. No a já na to... Jo. No tak, broučku, pojďme. Pak jsem najednou byl u ní a rovnou jsme šli do ložnice. Ve dvou vteřinách už jsem byl z šatu venku a pak jsme šli do postele. Hladil jsem její ramena, sahal na její vlasy. A právě, když jsem na ní chtěl vlíst, ona mě docela zmrazila. Prej, hele hochu, co děláš v mý posteli? Povídám, co? Ty vole, já byl hotovej. Nejdřív to v té restauraci, potom cesta k ní domů, rychle do naha a tak. A ona vůbec nemá šajna, kdo se. To ztratila paměť? Jo, měla tu nemoc starých lidí. Jo, Alzheimera. To je ono. Neměla ponětí, kdo jsem. Já bych ji stejně přefik. Ty seš teda frajer, Jeffy. Jointa. Tak jo. Hele, víš, jak jsem říkal, že jsou naši na dovolený? Mhm. Tak to jsem lhal. Oni se vrátí? Ne, o to nejde. Jsou mrtví. Jsou mrtví? Sakra. Letěli na dovolenou letadlem a já jsem zůstal kvůli škole. Letadlo spadlo. Kdy? Před měsícem. A co budeš dělat? Já nevím, nevím. Dělám si z tebe srandu. Ty vole. Ty jsi ale vůle. She got a hi-fi chassis. Maybe looks a little sassy. But to me she's real classy. Yeah, my Tallahassee lassie. Down in FLA. Well, she's romping through the drag. The cha-cha rag and muck. Stomping.
páni. Hele, sleduj. Jsi v pořádku? No jo, ten teda tancuje. No, já taky umím tancovat. Jo? Jo. Uvolni se. Jo, takhle. Co to je? Náš zástupní prsten. Tak, a teď ty, navlekni mi to. Jeffrey, nevím, jestli jsem zralý na zasnoubení. Mohl bys mi dát trochu víc času na rozmyšlenou? No, jestli mě chceš, tak teď nebo nikdy. Tak jo. Musím ti to přece trošku stížit, ne? Tohle je trochu silný. Vynikající. Já si dám taky. To je teda síla. Čemu se směješ? Já nevím. Já si dám trochu mlíka. Děkuju. Jo, to je to nejlepší mlíko, jaký jsem kdy pil. Ale vždyť je to jenom obyčejný mlíko. Ne, musíš to ochutnat, je vážně dobrý. Tak jo. Dělej! Ale nerozesmívej mě. Já nemůžu, musíš se otočit, dělej. Tak jo. Ale ne, teď jsem celý od mlíka. Omlouvám se. To nic. Ne. Odkud máš tohle? Co? Tohle. Jo, dělám zápas. Jsi dobrý? Jsem v celostátním finále, víš? Sad se, že tě přeperu. Kouzelný slůvko, no tak, řekni ho. Slez ze mě! Mluv! Řekni to kouzelný slůvko. Prosím tě. Jsi dobrý. Jsi v pořádku?
Jo, asi bych měl jít. Ty vole. Motá se mi hlava. Já si vážně nemůžu pít tvrdý. Tak já skočím ještě pro kolu. Už musím jít. Sundej mi ty pouta, Jeffrey. Ne. Tak, kde je klíč? No tak. Člověče, je mi úplně nablití. Tak mi ten krám sundej, chci jít pryč. Dobře, sundám, když tady zůstaneš. No jo, tak dobře. Půjdu s nima. Hele, hele, pust mě! Nech mě jít! Kdybys měl zavřený oči a někdo do tebe vrazil, myslíš, že bys poznal, jestli to byl chlap nebo holka? Na chlapě nejsem, jestli ti jde o to. Jak to můžeš vědět? Prostě to vím. Ze zkušenosti nebo že jsi slyšel, že je to špatný? To na mě neskoušej. Jsi jaký jsi. Řekni jenom tak akademicky. Byl by to rozdíl, protože kdyby jsi myslel, že to byl chlap, tak by tě to nevzrušovalo. Kdyby byla úplná tma a nic bys neviděl, jak bys to věděl? Hele, mně to je jedno. Třeba i kdybych byl v tmavé místnosti s nějakým neviditelným chlapem. Jsi dost uzavřený. To musím chrápat s chlapama, abych byl otevřený. Považuješ se za rebela, viď? Ani ne. Dobře. Jaký film máš nejraději? Bonnie a Clyde. A kterou kapelu? Lynyrd Skynyrd. Co si myslíš o policii? Nemám je rád. No, je to jasný. Ty jsi rebel proti zřízení. Jo, možná jsem. Tak jak to, že nechápeš, že sex jen s holkama je ze všeho nejspíš projev fašismu? Clyde Barrow porušil všechny zákony, včetně zabíjení lidí, ale s chlapama nešukal. Já čet, že jo. Jen to nedali do toho filmu. Takový keci. Nechápeš, jak jsi naprogramovaný? Ne. Ty nechápeš, co se stane? Všechno je daný. Jednou se oženíš a budeš chodit do nudný práce. A než ti to dojde, naroste ti panděro. Začneš nenávidět svou ženu. A ona začne nenávidět tebe. To už budete oba docela zdeprimovaný. A nebude se ti chtít do sexu s kýmkoliv. Ani sám se sebou. Myslím to vážně. Já ne. Já takhle nedopadnu. Uvidíme. Asi bych už měl jít. Nemusíš odcházet. Ne, já už musím. Odvez bys mě. Ne, na řízení jsem moc světej. Fajn, tak půjdu pěšky. Vždyť můžeš ještě chvilku počkat, je tady
Přece pohoda, ne? Hele, to je dobrý. Co to kurva děláš? Jen si hraju. Tohle není žádná hra, že ne? Že ne? Tak si tady. To už jsi zpátky. Jo, no. Došel jsem na nádraží a zjistil jsem, že je zavřený. To je špatný. Hele, nechceš mi zaplatit drožku? Ne, nechci ti ji zaplatit. Proč ne? Po tom svinstvu, co jsi na mě vytáhl, mi to dlužíš. Nedlužím ti nic. No, jestli chceš zůstat, jsi zvaný. Co dáš mi kurva ty želízka, člověče? Thank you.
Ještě ti je špatně? Ne. Vyblil jsem se a je mi líp. Nebudeš na mě vytahovat nože, že ne? Co? Nebudeš mě zase chytat a tlačit na gauč? Nebuď ukňouraný. A co čekáš? Nemůžeš přece s lidma takhle zacházet, Jeffrey. To nejde. Jen jsem si s tebou hrál. Hrál? Tomu říkáš hrál? Já tomu tak neříkám. Ty jsi nikdy nikomu neublížil? Ne. Neublížil. Nikdy? Vlastně někdy jsem byl mladší brášky a ségry, jako dítě. Chtěl jsi někdy někoho zabít? Třeba rodiče? Jasně, že ne. Musíš v sobě mít spoustu vnitřního hněvu. Žádnej vnitřní hněv nemám, jasný? Myslím, že máš. Chováš se mile a nevinně. Ale tím jen zakrýváš, jak moc chceš zabíjet. Ty vole, ty plácáš děsný blbosti. Vážně? Dobře, tak nejsem úplný andělíček, jestli myslíš tohle, ale určitě se celý dny nezabývám přemýšlením, jak bych podřezal svoji mámu a tátu. No, vidíš, to je ono. Co jako? Neřekl jsem podřezat, ale jestli jsi měl vztek, že by se zabil. Jo, a já řekl ne, já je nechci podřezat, no a co? Musel jsi o tom přemýšlet konkrétně, protože já jsem to neřekl. To jsou keci. Vsadím se, že teď chceš podřezat mě. Ale no, tak Jeffrey. Věděl jsem, že se vrátíš, abys mě zabil. V pořádku. Chceš se pomstit za to, že jsem tě předtím napadl. Jsi nasranej. Jsi nasranej na kdekoho, protože jsi gay. Každý se ti směje. Serou na tebe. Asi černej. Tím hůř. Jsi spodina spodiny. Tancuješ jako klaun. Aby tě měli všichni rádi. Ale oni nemají, že ne? Takže za tou tvou roztomilostí není nevinnej rodny. Jsi jenom zloděj, a hnusnej pomstychtivej vrah. Ne. Vrátil jsem se, protože jsem si myslel, že tě mám rád.
Co jsi mi líbil? Máš krásný oči. Jsi vysoký. Silnej. Ale jemnej. Vždycky jsem snil o někom takovým. Vím, že to zní blbě. Ale je to tak. Jak je vám, pane? Fajn. Viděl jsem, že jste trochu kličkoval. Seřizoval jsem si zpětné zrcátko na noční vidění. Máte moc jasná světla. Aha. Můžu vidět váš řidičák. To je vaše auto, Jeffrey? Ne, to je maminky. Je dost pozdě. Ví maminka, že máte její auto? Ne, odjela na víkend, ale smím ho používat. A ví taky, že pijete? Ne, pane. Měl jsem jen jedno pivo. Co to vezete? Posekanou trávu. Právě jsem s tím chtěl zajet na skládku. Dost divná doba na cestu na skládku. No, poslední dobou toho moc nenaspím, tak mě napadlo, že když budu trochu pracovat, unaví mě to a usnu. Dobře, no. Musím vás požádat, abyste se vrátil domů a šel si lehnout. Uděláte to? Ano, pane. Dobře. Dobrou noc. Dobrou. A co ty? Co je se mnou? Co kdybys mi zkusil říct, co ke mně doopravdy cítíš? Řekl jsem. Ne, neřek. Proč mi neřekneš pravdu? Jsem zvrhlík. Jsem exhibicionista.
Jsem masturbant. A taky vrah. Jako ty. Vidíš? Neumíš být upřímnej, vždycky musíš blbě žvanit. Říkám ti pravdu. Ne, neříkáš. Protože jsem se ptal, co si myslíš o mně. To jsem řekl. Ne, neřek. Řek si, co si o mně myslíš, ale neřekl si, Rodney, já tě mám moc rád. Nebo, Rodney, strašně mě přitahuješ. To si mi neřek. To ne. Já myslím, že jo. Vím, že tě vzrušuju. No a taky vím, že bys chtěl být se mnou. Jo. A chceš? Abych zůstal. Láska. Teď mi řekni, že mě opravdu chceš. Ano? Já tě nechci. Vážně? Nevěřím ti. Počkej. Jeffe? Co se to tu děje? Jeffe, hej! Jsi v pořádku?
Kde je maminka? Odjela. A kam? Jeffrey! Odjela k babičce. Proč jsi mi volal? Já ti volal. V noci jsem dostal zprávu, že jsi volal. Ach, Jeffrey. Já si nevzpomínám. Můžeš vstát? Oh, jo. No tak stávej. Já sám. Můžu sám. Tak pojď. Oh. Jo. A je to asi v pořádku. Jo. To nic. Dojdeš do sprchy? Půjdu udělat kafe. Dobře. Ty blázne! Ty úchylnej hajzle! O takových problémech toho dost vím, synku. Potřebuješ pomoc. Radši bych přestal sám. Pití je nemoc, synku. Terapie by ti mohla pomoct. To už jsme zkoušeli. Jedno sezení, kde si sotva promluvil, to nic není. Nutíš mě tam jít, protože nechceš slyšet o mých problémech. Podívej. Kdykoliv mi o nich budeš chtít říct, kdykoliv mi o čemkoliv budeš chtít říct, víš, že tě vyslechnu, Jeffe. Aspoň to zkus, Jeffe. Vrátím se za hodinu.
Poté, co si odsloužil 2 roky z doživotního trestu, byl Jeffrey Dahmer napaden a zabit jiným vězněm. Zemřel 28. listopadu 1994 ve věku 34 let. Znění. Roman Hájek, Filip Švarc, Marek Libert, Jaroslav Horák, Svatopluk Šuler, Jan Hanžlík, Ladislav Novák, Jana Hermachová, Helena Dittertová, Monika Šulerová, Ivana Rozumová a další. Překlad Ludmila Klabačková, zvuk Jiří Beřina, produkce Milan Soták, úprava dialogů a režie českého znění Ivana Měřičková. Pro Intersonic vyrobila Saga TV SRO.